ráno, probudili jsme se v Praze po včerejší procházce, jdeme na snídaní, děti spí vedle v pokoji, takže ty budou taky na snídaní, nasnídáme se a vyrazíme do zoologické zahrady. Dneska neprší, což je velký plus. Máme výhled z okna, parkujeme před hotelem. Máme výhled. Jdeme se na snídaní. Tak jsme přišli na snídaní. Nasnídáme se a pojedeme. Vyspala se. Po snídaní jsme se přesunuli do zoologické zahrady Praha. Jsme přímo u vchodu. A musíme jít do nějakého bočního okýnka. Tady odložím si i ten. Tady si vezmeme tikety a budeme dovnitř. My jsme dostali do zoo. Tady je cedule, ne? Tak on asi docela i zima, i ty zvířata budou zalezit, jo. No než my přicházíme k nějakému zajímavému tomu. Ale nikdo tady není. Prvnímu živému zvířeti. Jo. A jdeme dál. Vzíme do labirintu. Ale tady stála taková? Ona stála. Mám tam byl lepší Přicházíme do pavilonu Harochů. Pod vodou, jo? Tak wow, dobro. Koukej. Vidíš, že do čeho se hlavě uvěděl. Teďka se nechle ve. Ne, to je jedno. Opticky kla. Stáče jak unicorn. A teď se ponoří. Je dole, on si je v dřevu. On je hluboký. Jako jí. On to dřevo je tady jsou sloni. Ty jsme tak blízko, hezky. Tam jsou gorily. Lední medvědy, pavouky, našel. A tam jsou. To je docela hodně slonů, že? Ale furt, jakoby, je lepší pořád.
To jsou mini sluní. Jo, to sluní. Sluníátka. Co dobrý. A tam zvedá klacek, jakože cvičí. Leží, že pak vyroste do obřího sluní. On tam jí klacek. O, tím, že sluníáta. A ten je taky. Je to chřop a sluní. A sluní sluní. Jdeme se do indické části. No, v podstatě jsme furt u těch slonů, ale. Tady pojď, tam jsou hlavy. Tady. Pojďte takhle. A co tady jsou? Slony. No ty slony jsem viděl ze spodu. Ty vidíš i ze zhoru. Spadrnu, bye bye. To ti vyšní. A mamkou tady uděláme fotku. Nepodob to se svýma rukama. Ok, já jsem tady. Nepodobat. Druhá noha. Ne, takhle. A jo. Takhle. Druhá noha. Ono je pustí. Tak. Tak. Tak a... No asi nic. Tak, tak. K gepardovi. Vidíš? Dva? No jo, tam ne, je jeden. Tam to procházám. A ty čaká, kdy mi donesu jest. Ten je hustý. Kdy mi donesu papu. Tak máme zelenou, to znamená, že můžeme vejít. Máte zelenou, můžu taky. Už mají červenou. A tady jsme v pavilonu ptáků. Máte červenou, počkejte. Máte mají červenou, holky. Máte to, že to je jakýsi mega pták. To bylo když takhle... To je sucha. Co to není? Ne, on se hýbe. On se bolo. Nejlepší lobí bahníky. Co tady bylo ví? Můj kámen! A co tam je napsané? F, tady tohle. A kamínky. No. A to nechat? Jasně, to je to, co jsme našli na tom. Nešel jsem kámen. Okay. Tady. To je ten kamínek, co jsme našli v tom lomu. Vlastně? No jasně, to jsou ty kamínky, co jsou všude po republice. Ester. Varan. Okay. Hmm, to je lev. Přicházíme do pavilonu. Akvárka. To nejsou piraně. Ale tam... Pod vodou je anakonda. Tam je anakonda, Peťo. Tady! Tam má hlavu venku. Oh my god. Jo, jo. Jo, jo. Ale obkupený lidi, já pojď sem tě nebyt.
A jsme v pavilonu Goril. Cuidado con la caca, no pinches la caca. Mira. Mira bonito. ¿Tocar? No, no se puede. No, la que se me... ¿No ves la...? Jsme v pavilonu Pučňáků. Hele, a tady by tě ukazuje na nějaký... On takhle roztáhne křídla úplně. Koukej, teď. Nějaký... A tady jsou tučňáci. Tady mají úplně plochý kámen. Ty malinci nějací. Prosím tě, no hlavou vezmě otočit ty kusím, jde to ručko. Rodinka tam stojí. Tady je hlavou laktaní. Ale co je za těma sloupama? Myslíš, že tam je nějaký sklo? Asi ne, že? Ne, ne. Můžu obejít tam. To je leky, no. A tady je druhé jaj. A ty jde. Vyplavou opačně. Teď je hladačku. Ty brak, oni tady to sklo nebylo. Tak, vycházíme ze zoo. Stavíme se ještě někde na oběd. Ale to jde i to, ne? Ne, to už se nedostaneš na splátek. Dostaneš. Tak to zkus. Ne, pojď. A to dostaneš. Stavíme se ještě na oběd a jedeme domů. Víkend dobrý. A co to jde? Bylo to fajn.